jít či nejít? Za mě rozhodně jít. A kam? Na týden mozku Akademie věd přeci. A co se tam všechno dozvíte? Můžete třeba zavítat na seminář Rozum v hrsti. Taky se dozvíte, že na náš mozek se dá dívat jako na metropoli a studovat, jak se v něm vytváří mentální mapy světa. A tady se můžete třeba nechat opticky oklamat. Schválně, vidíte žábu nebo koňskou hlavu? A jsou tyhle dlouhé čáry rovnoběžné nebo skosené? A věděli jste, že optické klamy jsou klamy úsudku, nikoli smyslu? To dává smysl, ne? A to není všechno. Vyzkoušet si můžete i kapacitu vaší vizuální paměti. Třeba, co si zapamatujete z téhle jedné fotografie? No, tady je to teda zrovna docela relativní. Ale také si můžete zkusit příklady typu Einsteinovy hádanky. A kolega Purkyně. A teď už máte obrázek kompletní. Veškeré informace o workshopech, seminářích, výstavách najdete na www.týdenmozku.cz. Tak mějte rozum a přijďte.